Každý Čech ročně spotřebuje na 300 plastových tašek. A kam taková taška putuje, když se nám to vymkne z ruky? Třeba na skládku. Rozkládá se tam asi 25 let. Nebo do přírody. A ano, i od nás z Česka může doputovat až do moře. Od 1. ledna 2018 jsou u obchodníků ze zákona zpoplatněny plastové tašky. Snížíme tak jejich spotřebu. Pořiď si tu svou, látkovou, a nezapomínej na ni.